Strana 48 před čtvrtým cvičením vidím žlutý rámeček, kde jsou nějaké informace o zlomcích. Pojďme se podívat na tuhle animaci a všechno si podrobně vysvětlit. Tak, je-li ve zlomku čitatel menší než jmenovatel, je zlomek menší než jedna. Čitatel menší než jmenovatel je zlomek menší než jedna. Tak tady mám jednu čtvrtinu. Čitatel je jedna, jmenovatel je čtyři, takže ano, to je menší než jedna. Jedna to by muselo být zaplněné všechno. Dvě čtvrtiny zase. Čitatel menší než jmenovatel, zase je to menší než jedna. Tři čtvrtiny čitatel 3, jmenovatel 4, to je méně, takže je to celkově menší než 1, ale je-li ve zlomku čitatel stejný jako jmenovatel, je zlomek roven 1, takže to také už víme, jenom si to ukážeme, 4 čtvrtiny, čitatel roven jmenovateli a to je 1. Mm -hmm, to je jeden celek, když se čitatel rovná jmenovateli. Ale když je ve zlomku čitatel větší než jmenovatel, je zlomek větší než jedna. Takže když k tomu jednomu celku přidáme ještě část dalšího celku, takže máme pět čtvrtin, takže to je jedna a jedna čtvrtina a to je více než jeden celek. Tak ještě jednou, čitatel menší než jmenovatel, zlomek menší než jedna. Pokud jsou si rovní, zlomek je roven jedné. A pokud je, pokud je čitatel větší než jmenovatel, je zlomek větší než jedna. Tak fajn, základní informace a my se můžeme poči pustit do cvičení čtyři. Přečteme si zadání. Porovnejte pomocí matematických symbolů větší, menší, rovná se. 14 desetin porovnávám s jednou. Hele, takže to použiju. 14 čitatel je větší než jmenovatel, takže je to vlastně jedna, jedna celá a čtyři desetiny, takže tohle je větší. 6 pětin zase větší než jedna, tohle je větší. 4 sedminy, čitatel menší než jmenovatel, tak to bude menší než jedna. 8 osmin, čitatel je shodný se jmenovatelem. Takže to se rovná. Rovná, tak. 10 setin menší než 1. 100 desetin. Jujda. To je daleko větší než 1. A teďka co s tímhle? 3 čtvrtiny, 4 třetiny. Já umím porovnávat zlomky pouze, když mají stejný homen. Hele, když, když použiju, to, co jsem se dozvěděl, tohle je menší než jedna, tohle je větší než jedna, takže to, co bude větší než jedna, musí být větší. Jo? Tak, tohle je schodný, to jsou schodný zlomky. A zase, 12 osmin, 8 dvanáctin, tohle je větší než jedna, tohle je menší než jedna, tak to, to, co je větší než jedna, musí být větší než to, co je menší než jedna. No a teďka mě tohle to napověste. Takhle. Ne, takhle. Jo, to je menší. 6 čtvrtin. Protože to je větší jak jedna. Hele, řešení. Všechno svítí zeleně. Bezvadný. Tady mám radost tohohle toho. Že jsme si dokázali pomoct těmi informacemi. Hm? Zajímavé. Takže až budete porovnávat někdy, tak to třeba zkuste porovnat pomocí porovnání s celou jednou.